Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Neuderfel. Pan Martin Neuderfel je specialista na románské jazyky, ale řekněte to přesněji ještě a vyjedem si tady televizi. No, konkrétně na sarkéskou normanštinu. Sarkéskou normanštinu. Takhle, ještě jste v té švarcemberské, jak se to jmenuje, švarcemberská stráž. Švarcemberská granátnická garda, přesně tak. Švarcemberská granátnická garda, jenom ve slušnosti, co to je? No, granátnická garda, já jsem z Českého Krumlova a teď to tady vidíme. Tohle původní. Český Krumlov, jakožto sídlo Schwarzenberků, to hlavní rodové sídlo v Čechách, tak mělo vlastní hradní stráž a ta stráž překonala všechny ty převratní roky, stejně tak rok 1918, 1938. Přežil to někdo? No, byl tam jeden, který teda zažil úplně všechno, ten granátník. Aha. Až do toho roku 1948 granátníci dokonce sloužili ještě 2 týdny pod tou komunistickou vládou tady v Praze. Takže... Tak to byla ta původní, ale my máme teď fotky z tý nový. Tak. Tady už jste vy. To jsem já. Prosím vás, já nevěděl, že se to vůbec se obnovilo. Obnovilo. A kolik vás je? No, máme teďka kompletně 12 uniform, z toho ještě plus 6. A vy máte světlý, tmavý, přesně tak, přesně tak, to je zimní a letní, tak a parádní, to je při návštěvě paní Libino, dobrý, jasnosti, ne? V Krumlově, tak to bereme ty parádní. No a teďko půjdeme k tomu jazyku, jak jste říkal? Sarkéská normanština. Sarkéská normanština. Měli bychom vysvětlit, to je vlastně jazyk, který se používá na tomhle ostrově. Dejte nám tu mapu předtím, oni tam si žijou nějak. Dejte nám tu mapu předtím, aby jsme si mohli ukázat, kde to je. To je totiž tady jeden z těch ostrovů, že? Přesně tak. To znamená mezi Francií a Británií, jo? Tady. Jo. Tak, teď nám dejte tu další. Tak, a to je ten ostrov. To je ten ostrov, to hlavní tělo, nebo ten útvar, to je velký sark, tamhle to vpravo, to je malý sark, a tamhle a dole, to je, malý to, je ostrov to je ostrov Breků, kde žijí dva miliardáři. Pospolu. Já myslel 2 miliardy lidí, ne. Že řeknete, a já bych se odpovědět. Prosím vás, a jako, oni tam mluví tou sarkskou normančinou? Ne, mluví tam anglicky, ale pořád tam máme ještě 4 poslední mluvčí. Jsou tam 4 sarkofágové. Jo. Tak. A jak jste na to přišel? Já jsem už jsem tu otázku dostal, takže no, jsem... No, nebo ode mě asi. Tak. Takže vím, jak... My tady nemáme schromaždiště všech odpovědí zatím. Ale elektronicky to chystáme. Tak to ještě, elektronicky to ještě nemám teda, ale vím, jak to bylo. Poprvé jsem o sarku slyšel, když jsem studoval v Británii jako student. To jsem se dozvěděl, že ten ostrov existuje a že se tam teda mluví normanštinou. Uhum. A potom vlastně to byla víceméně náhoda. Já jsem byl hodně do mluvené francouzštiny a zároveň tím, že se ještě věnuji historii, tak jsem věděl, že existuje anglonormanština, to byl ten, to už je mrtvý jazyk, kterým se mluvilo v Británii po invazi Normanů do Anglie. No a naštěstí teda můj vedoucí práce mě nasměroval, řekl, proč něco dělat s nějakým mrtvým jazykem, listinám a tak dále se věnovat nebudeš, tak... Pokračuji v díle těch předchozích dialektologů a běž na jeden z těch ostrovů. A já jsem původně nebyl si jistý, že by to měl být zrovna sark, protože sarku se nevěnoval vůbec nikdo. Já jsem se zase úplně nechtěl troufnout začít něco kompletně nového. Ale teda napsal jsem tam e-mail a oni mi odpověděli tak jako první. Jste ho psal? Vy jste měl nějaký kontakt? Určitě. Tam je, každý ten ostrov má takovou... Pardon, a ten ostrov se jmenuje Sark? Sark. Sark. Sark, tak. Sark. Nebo teda sarkésky sér. Sark. Sér, tak. Sark. Jo, šlo by to. No, jsem mohl naučit jedno slovo za měsíc, takhle, no. No, můžeme se naučit ještě něco dalšího potom. Dobře, a vy jste tam měl nějaký kontakt, tam jste napsal? Tak, tam vlastně každý ten ostrov má teda svoji takovou učeneckou organizaci, což už je tradice z 19. století, ta sarkéska je teda mladá. Ale vede jí velice takový jako akční pán, doktor Exton, emeritní profesor z Cambridge. A ten mi odpověděl a řekl, přijeď, potřebujeme tě a... Už tady čekáme vlastně. No, jo. A jako, kolik tam žije lidí? Asi. No, vlastně normandský ostrovy nedělají to sčítání obyvatelstva, oni s tím přestali z nějakého důvodu, nevím proč.
ale řekněme, že minimálně 400 lidí s tím, že to tam osciluje během sezóny, kdy tam najedou prostě pracovníci sezóní a může tam být klidně 500-600. 500-600 a oni tam žijou trvale. Těch 400 určitě. A jak se tam živí, nebo jsou tam obchody, nebo jak je to tam? No, Sark v minulosti byl známý především pro to, že tam všichni farmařili, to byla velká úroda a zároveň rybařili, ale bohužel teda s nástupem té anglicizace, ta začala po první světové válce a rozjela se ve velkým po druhé světové válce, se lidi přeorientovali kompletně na turismus. Takže jsou to víceméně turisté z Británie a to je i ten důvod, proč jsme o ten jazyk postupně přišli na Sarku, protože oni už automaticky předpokládali, že aby se uživili, tak je třeba ty děti učit v angličtině a tak dále. A vy tam přijdete a řeknete jim sarksky dobrý den třeba? Jo, to jo, teď už jo. A mohl byste mi to říct třeba? No, mě napadlo, já vás naučím první větu, kterou jsem se naučil já. No. Musím teda říct, že na Sarku je zakázané pouliční osvětlení. Pouliční osvětlení, tam je zakázané. Tam je totální tma, tam jezdí prostě celého světa astronomové, aby pozorovali oblohu. A já jsem, když jsem se vracel právě od téhletý konzultantky přes takový skalní převis, tak jsem nic neviděl, zapomněl jsem si, už jsem na to ještě nebyl navyklý, tak jsem si nevzal baterku a šel jsem po tmě. A tam byla velká cedule. Já jsem si říkal, ta cedule, to určitě to znamená, že mám, že tam tudy mám jít. Šel jsem a z ničeho nic se mi zakousl pes do pozadí. A když jsem... To jako... No prostě, prosím do zadku, mě, jako. Tak a pořádně teda. Takže první věta, kterou jsem se naučil, pes mě kousnul do zadku, je... Myslím vás, má tam proto víc výrazů pro ten zadek, to starší? No, bohužel teda ten, který vás naučím, je docela vulgární. Jo, tak to jsem rád. Ale... Já bych chtěl působit lidově, rozumím. Ale máte to jednoduchý, protože my Češi umíme rozlišovat tě a č, což třeba Angličan úplně nezvládne. To je vyřízené, no. Takže to je jednoduchý. Unchon. Cože? Unchon. Já myslel, že si odkašláváte. Ne. To znamená incho, pes. Unchon. Perfektní. Unchon. Memordit. Výborný. To tomu skoro rozumím. A teď to přijde. Damonture. Unchon, memordit. Damonture. Výborně, no. To když tam řeknete, tak budete vidět, že jste ode mě. A ještě můžu si takhle ukazovat. Jo. Inču. Že celý ostrov tím měsíc žil. Ale to poslední je trošku Martina. Mondie. Jak je to poslední? No to je to trošku zprostější. Inču, memordi... Čul. Jako čul český třeba, já nevím. No ale jak je to slovo? Čul. Jo. Čul. Mhm. Inču, memordi... No to ne, to by bylo, že vás váš, musíte říct pes. Inčo. Inčo? A já jsem řekl co? Vy jste řekl zadek. Já jsem řekl, že mě zade kousl do zadku. Tak, to. No to tak jde, jakože mám vlka, nebo něco takového. Ale tak to Opisem. Já jsem to opsal. A teď mi došlo, že nevím, jak se řekne vlk, jako ten vlk, takže... Vy nevíte vlka? No vlka vím, ale nevím toho vlka, tak to se musím příště zeptat. Myslíte, že mají speciální výraz pro toho oni vlka? Oni toho mají, to byste se dělali. Obzvlášť rybářská ale, komunita. Ne, vlk se používá proto, ne, to jako to zvíře to vyjadřuje, jako... Jo, no tak to můžete říct lů, to je normální. Lů je normální vlk. To je jak ve francouzštině. Lů intu. Memordit. Lů... Un lů. Un lů. Memordit. To mě kousnul, memordit. No, memordit. No to je mě do mordy, jako jo? To si pamatuju. Un lů memordit. Damotil. Danotiu. Jo. Danotiu. Do? Do. Tam je to docela komplikovaný, protože se nám potom ta nazalizace mění, ale... A řekněte mi třeba tou sarštinou, konečně si tady. A finalement te présent. To je bláho. A to je jak francouzština. Skoro. Jo. A vy ještě něčemu se věnujete, já jsem to zapomněl. Máte tady tu Schwarzenbergskou tu, pak máte tady Sark a ještě něco máte takhle spojený s jazykama, ne? Nebo něco? Myslím, že ne. Ne? Mm-mm. Francouzštinu? To jo. To učím na Karlovce tady. To učíte? No, jsem doktorant. Já vlastně celý ten svůj projekt dělám díky podpoře univerzity. To ale tomu... krásný. Jo. Nebejt jejich podpory, tak bych se tam asi nedostal, protože ta cesta tam je samozřejmě nákladná a už ten život tam je nejdražší elektřina, nejdražší plyn, takže když tam žijete třeba měsíc, tak musíte prostě samozřejmě si to zaplatit. A... To tam je tak drahý? Je to, jo. Oni... To dělají sami, jo? No, má to tam jeden vlastně hlavní generátor a teď to tam a co kdybychom obsadili ten generátor?
No, já jsem jim to navrhoval, protože vlastníkem toho generátoru je nějaký Kanaďan, který právě drží v šachu celý ten ostrov. Jo, podívejme na něj. Je to prostě taková velice tristní situace momentálně. Jo. Takže je opravdu jako regulérně vydírá. Jo. Jo. No, jak se toho zmocnil? No, ten, všichni se na ně napojili a teďka... On si ho sám vyrobil? Ten? Jo, to určitě. To jo, určitě. No to je blbý, že ho vyrobil, tak jeho, no. Já jsem, teda takhle, já jsem se k tomu stavil taky takhle dlouho, ale zase... Na co alternativní nemáte, zdroje? No, oni solární. Tam uvažují o nějaký investici, to by bylo asi 230 milionů, který oni nemají, že jo? Protože všechno, co vydělají, tak dají na typ drahý pojištění, který si platí na Guernsey, případně v Británii. Většinou to jsou seniori, takže mají neustále nějaké operace, takže ta, i když tam vydělají velký peníze, tak to všechno právě padne vezme. Na to. Tak. Na sebe údržbu. Tak. Ale ano, určitě. A odtamtud cestovat znamená někam si dojet lodí a potom... Jo, na Guernsey, ano, určitě. No. To zase to je další věc, že vlastně musíte neustále, pokud něco chcete, tak si proto musíte dojet na ten druhý ostrov, takže se zase zaplatíte. Prostě. No ne, tak ráno si tam nakoupím normálně. Jo, to jo, to určitě. Jo. Ráno si nakoupím, asi je to tam drahý, protože to tam pečou tadyhle ty seniori, co potřebují na to zdravotní pojištění. Takže je špatně, tak zdraží pečivo. Tak tam si nakoupím jako potraviny tam to. Určitě, neustále jsou otevřený dva obchody. S tím, že tam jako mají prostě všechno zázemí naprosto... A dítě tam nezahlídnete? Zahlídnete, mají tam základní školu, tam právě já učím, tam učím tu sarkeště. Vy učíte na základní škole? Tak. A vlastně je to... To je krásný. To, teď to děláme, když tam já nejsem prezenčně, tak to děláme přes Skype. Takže chudáci děti teďka mají každý týden jednu hodinu sarkeště povinnou. Na co tomu říkají, že museli přijít Češi je tam učit sarkeště? No, já takhle, z začátku z toho samozřejmě ještě, jak já vypadám, teď jsem se teda ostříhal kvůli vám, jo, ale jinak to mám větší, takže se tam lekli, co jim tam přijelo za člověka, ale právě ono, když se věnujete jazykové dokumentaci, to znamená, že zachraňujete nějaký jazyk, tak samozřejmě nějak tomu rozumíte a víte, jak máte postupovat, takže první, co musíte udělat, je mít ten kontakt, který vás tam představí, uvede do té společnosti, což bylo právě skrz toho pana profesora Extra, tak. A já to mám všude dodnes tedy dveře otevřený a vždycky, když tam přijedu, tak je to jako, když jdete na návštěvu k babičce a děti se na vás těší, jo, vždycky no tak, skandujou, když to tam přijedu. Takový Emil Holub tam v podstatě, ale... možná trošku, jo, no, ale jsou vděční. Maximálně opravdu vždycky, když ať už jdu do hospody nebo k těm svým konzultantům, tak jsou... A oni vás znají jako Martina Neudorfla? No, ty, co mluví anglicky, tak jsem Martin a Martin. Ostatní jsem Martin. To znamená taky Martin. No. Taky Martin. Případně, když mi ještě z začátku mi říkali the patron man, to je ten, co dělá ten jazyk. Aha, ale jsem na vás ohromně hrdý, Martine. To jste mě zase... Martin Neudorfl! A Vojto, teď bych vás poprosil, že bychom do Brna poslali krásnou písničku. Mr. Beat. Nejenom do méně cených měst, i normálně do celého světa. Do Bruntálu taky. Do Bruntálu. No, Bruntálu, pokud bude příznivý počasí, tak se na to podívaj. So
Never have a shoe.